Takže co se děje, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát to bude taková challenge, nacházíme se tady na hřišti a je tady se mnou pan Dominik. Čau. A bude to taková challenge, že si prostě zavážeme tuhle šálu oči a druhý bude v brance, ten jeden bude kopat z penalty, zaváže si prostě ty oči, udělá tři kolečka, takhle prostě se otočí, no to je jedno. A bude kopat a jako schválně jak to dopadne, jestli to vůbec trefíme a uvidíme, no takže jdeme se do toho pustit. Ukáže, že já jdu první do brány, Dominik bude střílet a musí udělat pět kroků od míče, pak se zatočí, bude mít ty zavřené oči, než se bude točit a střílí, takže jdeme na to. Tak radši to uděláme tak, že první dvě kola budou se zatočením, a pak už ty další bez toho, protože já myslím, že to moc netrefíme. Takže pokračujeme. Teď si věřím. Ty vole! Takže tuhle první challenge Dominik vyhrál, ale rozhodli jsme se, ještě abych měl šanci jako vyrovnat, že si dáme ještě, nevím jak se to jmenuje přesně, prostě kdo, musíme trefovat dřevna, každý má pět střel, který trefí víc, takže jdeme na to. A budeme střílet tady z velkého vápna. Past four, left the club tipsy. No jo, ten je marný, Joši, ten vůbec neví, ten je marný. Takže je to nemý za jedna jedna. Někdy možná další challenge rozhodneme, ještě možná s Dominikem, s někým, ale uvidíme si další challenge. Takže čus.